Ahoj, já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u oltáře. A u oltáře je místo, kde se noříme do léčivých energií karet a já pro tenhle druh pořadu, řekněme, používám karty jak nahoře, tak dole, což je vlastně moje poslední sada karet. Pojďme se do toho pustit. Pojďme se podívat na to, co potřebujeme vědět k tomu, abychom zaléčili svůj střed. Tady něco, co je zraněného, třeba, neříkám, že ve všech případech, může tam být nějaké zranění, které ovlivňuje významně naši energii, ovlivňuje to, jaké tvoříme vztahy a co do nich vnášíme, nevnášíme. A ten střed vlastně my zaléčujeme ne příčině, ale prostě ten střed potřebuje nějakou informaci k tomu, aby se zaléčil a my mu to léčení můžeme dopřát, takže tímhle s tím způsobem mu dáváme vlastně pozornost a jenom to pozorujte, co to s vámi dělá, nedělá a nechte oslovovat víceméně ten svůj střed tím, co ty karty chtějí sdělit. Takže jak nahoře, tak dole. Já doufám, že mě dobře slyšíte, protože tady vždycky, když sedím u toho oltáře, tak tady složitě tak nastavuju ten mikrofon, ale doufám, že je všechno OK. Tak jo. Jak nahoře, tak dole. Mě vadí, že mám tu krabičku, tady dám ji sem, abyste ji lépe viděli. No, mám ještě chvilinku míchat. Asi se potřebuju ponořit víc do sebe, do svého středu. Samozřejmě se jako vždy ladím na své odběratele a na náhodné chodce, kteří přes toto video přejdou, na něj kliknou, aniž by tento YouTube kanál odebírali. Takže to není náhoda, že jste tady. Asi potřebujete tuhletu informaci. No, vydá ho. Tak už mi zůstala v ruce. No jo, no ono se to tak trošku týká toho, co jsem si myslel. Máme tady kartu nevědomosti. Takže možná pro tentokrát postačí to, že si budeme jenom uvědomovat tu potřebu být ve spojení se svým středem. Se svým nitrem, se svým srdcem, chcete-li. Ale mám dojem, že když řeknu střed, nemusí to být nutně srdce. Může to být prostě střed našeho bytí, který ovlivňuje vícero míst v energetickém systému. Nejenom nutně srdce, takže ten střed je něco jako když jdete cvičit, a potřebujete posílit svůj střed, svoje jádro. Dává vám to trošku větší smysl? Pojďme si to přečíst. Princip nahoře mořská víla. Trošku si tady připadám jak mořská víla, tady s tím svým vafahajlem za zády. Duchovní poklady, to je princip dole. To znamená, to je něco, co žijeme, nebo bychom měli žít. A rybářské sítě je syntéza. Takže potřebujeme něco chytit do těch rybářských sítí a možná to bude naše zběsilá mysl, která utíká všemi směry. A mořská víla jako princip nahoře, to je velmi zajímavé, nemyslíte? Mořská víla, co si představíte pod mořskou vílou? Možná vám vytane na mysl Ariel. Možná ale máte zcela úplně odlišnou představu o té mořské víle. Možná vaše mořská víla nemá ani ploutev. Možná vaše mořská víla
a je jenom nějaký předěv. A přitom je to princip nahoře. Je to něco, co se po nás chce. A mně chodí, a nevím, jestli to je tím, že teď byl den země, ale mně teď chodí, že mořská víla potřebuje do svého života víc úcty ke světu, k eko, je to taková ekokarta mi chodí, jakože jak se stavíš k odpadkům. Když si sedneš na lavičku a na lavičce je plechovka od piva, necháš ji tam ležet nebo ji vezmeš a vyhodíš ji do koše. Třídíš odpad. Jak se stavíš k vodní říši? Vyčistil jsi někdy nějaký jezírko? Vyčistil jsi někdy nějaký potok? Takže ta mořská víla vlastně mi říká, představ si, že jsi mořská víla. Jak by ses cítil ve svém životě? Musel by si uvést něco do pořádku, do souladu s přírodou? A nebo to je fajn, tak jak to máš? Já nevím, možná je jednodušší žehrat na to, jaký lidi jsou, a doplňte si slova. Nicméně já se vždycky můžu zvednout a pokud jsem zdravý, tak můžu něco zvednout a hodit do koše, když mi to vadí. Neříkám, že vždycky, že to je jako nutnost, ale ta mořská víla mi říká, když ti něco vadí, udělej to, udělej změnu. Když ti něco vadí a pořád si stěžuješ, že ti to vadí, tak s tím něco udělej. Tak se do toho vlož nějakým způsobem. A přitom ta mořská víla chce ještě, abychom zjemnili. Aby to bylo, že jsme jemní, že to není, že to dejme dělat v nasraný energii. Fakt. To by nebylo to pravý ořechový. To znamená, já musím vnitřně cítit, že to, co uvádím do souladu, to dělám, protože já chci. Protože mě to nějakým způsobem baví, naplňuje, že to je součástí nějaké mé vize. A tohleto se vlastně země má jenom linout jako vůně z vánočního cukroví, ku příkladu. To znamená, nemůže tam být navstekanost na to, že tam někdo nechal tu plechovku. Duchovní poklady možná objevím, když uklidím to, co mi chodí, že mám uklidit. A já tady sice hovořím o plechovce, ale může to být ve vašem případě zcela něco jiného, co máte uklidit. Duchovní poklady, to je taky potřeba žít. Jako k čemu jsou duchovní poklady, když se na ně jenom dívám ve vitríně, že jo? K čemu mi bude tam ten oltář, když s tím nebudu pracovat? No. Takže dávat věci do praxe. Chodí mi klasika. Šťastný život je něco, co všichni chceme. Nebo všichni, víceméně všichni. Ale jsme od něj nahony vzdálení, pokud nežijeme to, co už víme. Že máme být laskaví, že máme být pokorní, že máme být... Pokud to nežijeme, tak se k tomu nedobereme. Já jsem to teď tak jenom nastřílel jako takhle rychle, aby jsme pochopili. Samozřejmě ten šťastný život tvoří XXX věcí, ale my je máme žít, nejenom o nich mluvit. Rybářské sítě. Teď mi chodí, že se dokážu zamotat do svých duchovních pravd. Dokážu se do nich zamotat, dokážou mě moje vlastní duchovní pravdy spoutat a já se sám sebe chytím do rybářské sítě. Takže mořská víla sice super, ale zamotá se do rybářské sítě. Proč? Protože je nevědomá. Takže já musím dělat věci vědomně. Mě nevadí pod tohle s tou kartou, že si jdu dát na balkonek cigaretu. Když si ji dám vědomně, je to v pořádku. Když tam půjdu a budu dělat a budu si přemýšlet o 10 000 věcech, tak to v pořádku není. Protože tam hraje nějakou roli nevědomost. Plus nevědomost je nějaký druh ignorace. Něco ignoruju.
ignoruju nějaká fakta. Ale pokud, a zase to stalo na to cigárko, půjdu na cigárko a budu mít vědomí toho, co všechno to pro mě znamená, tak je to v pořádku. Je to moje odpovědnost. Takže dělat věci vědomně. Dělat je proto, že je cítím, že je chci dělat. A to možná stačí k tomu, aby se zaléčil můj střed, protože vlastně on dostane prostor jenom zářit, jenom být. Ale já mu musím vytvořit prostor. Já ho nemůžu svazovat těmi rybářskými sítěmi. A jak jsem už říkal, ten první krok bude to eko-eko. Takže buďte víc eko pro tentokrát, nebo pořád, už závisí na vás. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šusty, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fidecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mohzešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisetová, Petra Razumová, Lucie Rozaňová, Ilona Šacherová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítací, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Veková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.